Dámy a pánové, chtěli jste to? Dali jste dost lajků? Tak to máte. Farback Rooms úroveň Level X. Má videa mohou vznikat jen díky mým členům. Největší dík pak patří mým fialovým ručičkám. Marku Darkovi, Lille Singerko, Vikingovi, Bazar Studio, Skap Sedanovi, Hydrogen Bond Studio, Wolfgradovi Kováčovi a nově Antonínu Jurkovi. Nebo Jurekovi? Kdo z nich má asi nohy do X? Level X je anomální, to znamená, že to tam asi nebude úplně nejstabilnější a podle některých také nejnebezpečnější úroveň Backrooms. Že těch nejnebezpečnějších úrovní je, že? Člověk by to nespočítal na prstech 20 rukou. Jen já jsem točil minimálně o 6. Na druhou stranu Level X je z Fandom Wiki, takže to asi berme trochu s nadhledem. Podle Fandom Wiki je Level X součástí takzvaných Far Backrooms, což jsou velice zvláštní levely, někde hodně daleko. Čemuž napovídá i ten název Far Backrooms. Doslova vzdálené zákulisí nebo vzdálené backrooms, pokud chcete. Jsou to levely tak vzdálené a mají v názvu tak vysoký čísla, že se pro zjednodušení a krácení času těma číslama neoznačujou a radši se označujou písmeny. A až Z, po případě písmeny řecké abecedy. Těch levelů je 38 a jsou dost nestabilní, možná kvůli tomu, jak jsou daleko, těžko říct. Nicméně i díky té nestabilitě jsou fakt nebezpečný. Ačkoliv z nějakého důvodu existují i výjimky, například level Q, ten je prej celkem OK. Pokud by vás Far Backrooms zajímaly a chtěli byste se o nich dozvědět víc, napište do komentářů, chci vidět daleko. Nicméně, zpátky k levelu X. Tomuhle levelu se někdy taky přezdívá peklo. Což je docela výstižný, protože přesně tak se budete cítit, když se tam objevíte. Jako v pekle. Teda ne, že by tam bylo horko, to spíš naopak, ale řekněme, že je to dost nepříjemné místo. Ta úroveň je za prvý strašně chladná. Ne jako, že byste od ní chtěli obejmout a ona se otočila zády a dělala jako WTF, co po mně chceš? Tak to nemyslím, jako že by neměla emoce, myslím tím, jako že je tam fakt zima. Nejnižší teplota, kterou tam zaznamenali, byla minus 37 stupňů Celsia. Ale neradujte se, já vím, teďka říkáte, jo, to je nejnižší, ale určitě i nějaká vyšší, jo, je. Nejvyšší teplota, kterou tam kdy zaznamenali, byla o několik desítek stupňů vyšší, celých minus 7 stupňů Celsia. To už je skoro na tričko s krátkým rukávem. No prostě je tam zima, ale to nebude váš největší problém. To bude ten počet entit. Je jich tam jako fakt hodně. Narazíte tam na smrtimoly, klampy, což je takový ten pokroucený chumáček končetin, na smilery, skinstealery, zďový červy, ať je to cokoliv, nebo na rattlery. A určitě na spoustu dalších. Jenže ačkoliv to, že tam jsou a v takovém množství je už samo o sobě dost velký problém, tak ten level si řekl, hele, co kdybych s těma poutníkama vyjebal ještě víc? A z nějakého důvodu jsou všechny entity v tomhle levelu rychlejší a chytřejší než normálně. Nevím proč, bohužel se to asi nevztahuje na vás, takže vy nebudete chytřejší a rychlejší. Takže jako F, no. Mimochodem, když jsem popisoval tu teplotu, tak jsem popravdě nepopisoval celý ten level, ale jenom jednu jeho část. Na druhou stranu, většina lidí se nedostane mimo tuhletu část. Ne, že by nemohli, ale umřou dřív, než se jim to podaří. A hlavně je to taky jediná pořádně zmapovaná část. Nejspíš z toho samého důvodu. Nicméně existují v levelu X nejspíš i další části, možná i teplejší než minus 7 stupňů Celsia. Víme o 4, respektive 4 jsou pojmenovaný. Les snů, to je ta část, kde je zima. Podává se chlazené, tam bych řekl, že taky bude zima. Království obrů, tam bude asi buď hodně velkých lidí, anebo hodně malých věcí. A východ. I když máme tyhle ty názvy, tak jak už jsem říkal, zmapovaný je jenom les snů. O těch dalších částech ani popravdě nevím, kde se vzaly, jestli jsou to nějaký jako historky, nebo někdo našel nějakou kroniku, nebo nevím. Každopádně, jak už jsem řekl, stejně se nejspíš nedostanete mimo les snů, takže je to fuk, takže vám popíšu, jak vypadá les snů. Měl by to být teda spíš les nočních můr, protože věřte mi, o tomhle si nechcete nechat zdát. Hele, les snů, nebudete tomu věřit, je obrovský les. A když říkám obrovský, tak myslím fakt obrovský, jo, táhne se tisíce kilometrů na všechny strany.
Nicméně žádná příjemná procházka to nebude, protože jediné věci, které tam potkáte, tak jsou mrtvý stromy a všude přítomný entity, které vás hledají, no. A pak je tam teda ta zima, což taky asi nic moc. Co se týče světla, tak jako střídá se tam den a noc, ale tak dost nepřívětivě. Protože den tam trvá pouze 4 hodiny a noc celých 20 hodin, takže... No ale pokud si říkáte, hele, já jsem fakt rychlej prézo, 4 hodiny mi stačí, za tu dobu prostě najdu východ. No víte, ono tam moc není vidět ani ve dne, protože všude v této části levelu, v celém tom lese, je extrémně hustá mlha. Já vám říkám, ten level je jeden velký troll, protože když neumrznete, tak vás zabije entita. A když vás nezabije entita, tak se v té noci nebo mlze přerazíte. Prostě to je smrt na každém kroku. Nicméně, jak vypadají ostatní části levelu, nevíme, ale tak jako můžeme si to zhrnout, no, podává se chlazené, předpokládám, že tam bude ještě větší zima než v tom lese snů. V království obrů, jak jsem říkal, bude asi hodně obrů anebo hodně malých věcí kolem, takže vy budete ten obr? No a co se týče části východ, tak tam bude nejspíš východ? A nebo právě ne, protože tenhle ten level je jeden velký troll. Což mi teď došlo. Když je les snů, vlastně spíš les nočních můr, tak nejsou vlastně i všechny ty další názvy těch částí levelů troll? Není podává se chlazené část, ve který bude fakt velký horko? Království obrů místo, kde narazíte na fakt otravný trpaslíky? A všichni víme, že ti jsou ze všeho nejhorší. A východ? Tam bych čekal rozhodně ne východ. A nebo tam právě je východ, protože možná je to troll na druhou, že oni očekávají, že my si řekneme OK, všechny ty části byly troll, tohle bude taky troll. A tam prostě je ten východ, protože tohle je na moji hlavu moc. Co se týče kolonií a základen, tak z logického důvodu tady nejsou, protože by je buď sežrali, anebo by umrzli, nebo obojí, nevím v jakým pořadí. No a protože mi ten na ten level přijde úplně na hlavu a nechápu, kdo by se do něj dobrovolně chtěl dostat, tak to tentokrát vezmu jako varování, co nedělat. Ačkoliv jako bránit vám nemůžu, je to váš život. Rozhodně si dávejte pozor v lese v úrovni 11, protože to je jeden způsob, jak se dostat do levelu X. Stejně tak si dávejte pozor na nouklipnutí sněhem v levelu 10. Hodně štěstí. V levelu 4 si zase dávejte pozor na výtah plný sněhu, protože pokud do něj nastoupíte, hádáte správně, dostane vás do levelu X. Nějakým způsobem prej můžete nouklipnout skrz neonově bílou trubku v levelu 2? Nevím. No a taky se můžete nouklipnout skrz střechu v levelu Podvádělc. Podvádělc? Jste za level? OK, tak je to očividně další anomální a samozřejmě nebezpečný level, který se mění podle toho, jak dlouho v něm zůstanete? OK, to je cool. Pokud byste o něm chtěli něco slyšet, tak napište do komentářů, chci podvádět. No ale teď ta důležitější část a to je jak ven z levelu X. No, jako popravdě existuje jenom jedna varianta a to je náhodně něčím nouklipnout, takže zkoušejte to a doufejte, že neskončíte v nějakým ještě horším levelu. Nebo ve Voidu, to se taky může stát. Tada, level X. Dámy a pánové, to byl level X, jeden z takzvaných Far Backrooms levelů. Jak jsem říkal, pokud chcete, abych o nich natočil ještě něco dalšího, nebo natočil další Far Backrooms level, napište dolů do komentářů, chci vidět daleko. Stejně tak, pokud vás zaujal ten level podváděl, ten, co se mění podle toho, jak dlouho v něm jste, napište do komentářů, chci podvádět. A pokud chcete jakýkoliv další video o Backrooms, tak dolů do komentářů napište, chci vidět do zákulisí. Je toho hodně, ale já podle toho vím, o co máte zájem. Každopádně tohle je pro dnešek všechno, já vám opravdu děkuju. Zdravím lidi na premiéru, jste úžasní. Dejte si ještě jednou srdíčka pro sebe do chatu. Stejně tak mi hoďte srdíčka pro Marty McPlayera, který mi sice nepomáhal s tímhle překladem, ale pomáhal mi s překladem toho předchozího videa, to znamená levelu 6 a 7. A já to včera ve videu nezmínil, takže takhle zpětně mu hoďte srdíčka. Klidně jdu dolů do komentářů. No a tím se dostávám k vám, kteří tohleto video sledujete ze záznamu, i vám samozřejmě děkuju.
Pokud mě chcete kdokoliv jakkoliv podpořit, můžete samozřejmě koupit členství, nebo poslat donate, nebo cokoliv podobného, a nebo se jednoduše jenom pustíte tohle video, dejte like, napište komentář a já budu spokojený. Mimochodem určitě, pokud mě chcete podpořit, tak se podívejte i na moje Nebekrums videa. Před týdnem například vyšlo video o havajských legendách, pokud jste ho neviděli, koukněte se na něj, jsou tam zajímavé legendy. Například o ženě bez tváře, nebo o dívce s půlkou tváře, nebo o tom, proč byste po jedné havajské silnici neměli převážet vepřové. A tak. Teď by tady někde mělo vyskočit video. Koukněte fakt, jako čím víc tam bude zhlédnutí, tím víc budu šťastný a tím víc budu točit o Backrooms. A to je všechno. Uvidíme se ve středu u dalšího videa. Dobrou noc.